Ahoj, ahoj dámy, pánové a nebinární jedinci, vítejte u další epizody o Marshow. Dnešním hostem je Ondřej Cabal. Ty jsi kdo? Ahoj, jsem Ondřej a... Proč jsi teďka zapl? Zašlo dosvítit víc. Zašlo dosvítit víc trošku. Ty vole, rozumím. To je divný. To je čarodějský díl. Vlastně nikdo nestalo dřív. Jak to tady posedlí? Je to posedlý tady, no. Já si občas myslím, že tady straší. Speciál? Mega. Jsou dobrý, jako halloweenský speciály, mám fakt rád. To jo. A znám týpka, co nemá rád halloweenský speciály. Takový lidi neexistují, podle. Jako znám ho, můžu ho pozvat sem, když tak. Aby ho vysvětlil proč. Určitě dobrý, jsou takový. Já tomu osobně nevěřím. Čemu? Že existuje ten týpek. Jo. Existuje, jo. Existuje. Co ty máš? Myslíš si, že máš rád halloweenský speciály? Jsem snových. Jo, jsou v pohodě, i když jakože občas se nějaký nepovedou, mi přijde. Plus mi přijde občas škoda, jak tam jsou vždycky ty 3 příběhy, že to není tak jako dlouhý. Jakože by byl, že z toho jednoho, z té 1/3 by se dalo udělat celý díl. Třeba. Ano. Asi to dobrý, že ten díl nebaví, tak bude další. Jo, taky dobrý, jo. To tak. To tak, no. Máš nějaký nejoblíbenější díl Simpsonů? Můj nejoblíbenější. Jo, nevím, mám rád jakože nějaký vždycky ty jakože scénky nebo tak, jako něco jakože miluju soboty a pak přijde Marš a řekne Homer je středa a pak Homer je, jo, miluju opravdový soboty, ne jako tu falešnou, jak mě málem vyhodili z práce. Dobrý, jo. Nebo takový to, jak je tam ten doktor a to bylo v tom halloweenském speciálu, jak je tam ten Bartovo zlý dvojče. No. A tam je ten doktor a jako ukážu ti zrcadlo a je to jen rám obrazu, ve kterém je ten doktor a dá mu přes ten obraz pěstí. Dobrý, jo. Ty máš oblíbený díl Simpsonů. Asi to mám podobně, jakože mám spíš oblíbený scény, no. Moje nejblíbenější scéna je, kdy Homer jí burák a spadne mu pod gauč. On tam hledá, vytáhne $20 a je smutný, že našel $20 na ten burák a jeho mozek mu říká, za 20 můžeš mít spoustu buráků. A on říká, nechápu. Peníze mohou být směny za zboží. To je dobrý, no. Ale nejlepší je to, jak je tam prostě ve vězení někdo a je tam Michael Jackson. Ale vůbec nevypadá jak Michael Jackson, ale je to Michael Jackson. A mluví tam nebo ne? To už nevím. Já právě myslím, že to nadaboval Michael Jackson, ale je to nějaká postava úplně. To oni dělají občas, že to mají fakt, když tam pozvou někoho a co ty si máš nějaký oblíbený díl Simpsonů nebo scénu spíš jenom? No tenhle, co jsem teď řekl. To je dobrý pick. Ty děláš vtipy. Snažím se, no. Snažím se dělat vtipy, no. To je těžký. To je těžký dělat vtipy, no. Co lidi neuvědomujou, myslím se, že se to dělá samo, ale ne, no. Metal jsem spousta práce s tím. A proč, když třeba ten vtip udělám já, tak je to problém, ale když ho řekne Marek Eben, tak je to v pohodě. No. Že nejseš odsud. Že hraje role, no. Že Marek Eben je náš národní poklad, víš co. Máš trošku nevýhodu. Teď ne, teď máš jakoby white face, tak je to. Jo. Že tady bys to řekl, tak je to v pohodě, to vyberu. Měl nějaký nesexistický poznámky, Marek Eben. Se stane, no, tak kdo z nás se neměl nikdy. Říkáš sexistický vtipy, nebo? Já většinou ne, vlastně ne, já snažím se nedělat ani na kameru, já jsem nice guy. No, působíš tak. Ale myslím si, že holky právě nechtějí nice guy, myslím, že oni chtějí spíš toho pořádného smrda. Marka Ebena. Je to tak, Všechny holky chtějí jenom bad boy a žádná nechce nice guy, jako jsem já. Tak, no. Tak, máš holku? Chtěl bys? Jasný. Jako jak si představuješ ideální holku svoji? Aby byla bad a aby uměla vařit a aby mi nosila pivo. Nice. A to je asi všechno. Dobrý, no. Tak už nejsou, tak už se nedělají. Takovýhle. Co by tě vařila? Něco dobrýho. Co třeba? Spravedlnost. To se podává neplánu.
Jak se říká, že spravedlnost? Ne, to je... Pomsta se podává za studena. A spravedlnost se podává... To nevím. Znamená podle tebe zákon vždy spravedlnost? Nemyslím se, no. Co myslíš ty? Hmm. Myslím si, že určitě ne. Já si myslím, že někdy člověk musí říct spravedlnost do vlastních rukou. Znak. Kdy třeba? A Marek Ebendy řekl něco. To Z tak. prostýho, tak my jsme se měli jako občani postavit za práva menšin. Proč dřív všude byly grilovaný kuřata a hospody, ale teď jsou všude kebaby a výběrová káva? To je velmi dobrý point, no. Myslím si, že lidi už nejedí tolik kuřat asi, no. Já myslím, že to... Myslíš si, že kdyby tady byl nový ministr zahraničí, takže bychom měli víc grilovaných kuřat? Rozhodně, no. To je pravda, jsem dlouho neviděl, no, grilovaný kuřata. Myslíš, že ty lidi, co dělali grilovaný kuřata, tak přešli na kebaby, nebo je to, že prostě zkrachovali a nastupili kebaby za ně? Myslím si, že za to může levná pracovní síla. Tak. To je pravda, no. Ale co mi přijde, co se furt drží, jsou párky v rohlíku. To už je nějaká jako konstanta. Je pravda, že v Chebu na náměstí byly dvoje a teď jsou tam jenom jedny. A byl dobrý týpek, měl normálně takovou tříkolku. Vzadu měl ten svůj stán, který jsem chtěl na náměstí a podával párky v rohlíku. Byl dobrý. Jsem přemýšlel, proč nikdy nikdo nedal párek do trdelníku. To je díra na trhu, no. Jsem musel víc podle mě těch párků. Jo, Třeba 7. Co by mě zajímalo, ten Janek Rubeš je tak nějak divně jako fixovaný na trdelníky. Nic k smíchu není. Je k smíchu všechno, já jsem žolík. Tady. A netopíří muž. Netopírák. Já jsem Batman. Netopírák. Jsem Batman. Netopírák a žolík. Myslíš, že Janek Rubeš někdy zkoušel strčit péro do trdelníku? Rozhodně. Jaký je na tebe působí? Podle mě se dá říct, že vidíš nějakého člověka a dokážeš odhadnout jako velikost parisu. Jak na tebe působí Janek Rubeš? Já jsem zjistil, že asi to nejde úplně odhadnout. Myslíš, že ne? Počkat, vlastně. Bych přemýšlel o tom, jak jsem na tohle pozorování, jak jsem k tomu došel, ale nevím. Nebo myslíš, že to souvisí spíš jako vzhledem nebo chováním? Spíš chováním nepřijde. Spíš chováním, no. Měl jste trdelník někdy? Asi ne. Jo, já měl trdelník. Dobrý? Je to v pohodě. Se zmrzlou nebo jenom jako? Jenom to se skytlo. Přes ním bezdomovce se to vytahují z koše. Co dobrý. Proč bezdomovci nejde jako kachny, víš co? Těch je úplně všude spoustu. Můžu se nachytat. Jak víš, že je nejí. Neviděl jsem bezdomovce někdy jíst kachnu. Jako asi jsou i snazší způsoby než návrat ke kořenům toho být. Asi je snazší být sběrač než lovec. Nepravda, no. Jsem jednou viděl, nevím, jestli to byl bezdomovec, ale asi bych tak hádal podle toho, že to je věc, kterou viděl bezdomovec. Byl jsem na Smíchovském nádraží na metru. Tam si týpek prostě vytáhl jakože celý kuře, ale nebylo grilovaný, bylo to prostě celý syrový kuře a normálně. Vytáhl celý syrový kuře a normálně ho tam jako kořenil a marinoval a nevím, možná jako chtěl, byl netrpělivý, než přijde domů, že jo, tak. Jako čím děsadí to marinuje, tím je to lepší. Byl podle mě poslední týpek ze stánku s kuřatama, víš co. Takhle dopad, jo. No. Já jsem myslel, že řekne, že ho začal jíst. Ne. To bylo fakt hustý, jíst jako syrový kuře, podle mě. Tím si získáš respekt všude. Servírou v KFC ty syrový kuřata. To tak, no. Co myslíš, Batmane, o grilovaných kuřatech? Jsou moc dobrý jako. Ale radši mám kebaby. Jo? Bylinky česnek. Ten shit.
Jaký je nejlepší kebab v Praze? Podle mě jsou tam asi nějaký 2 myšlenkové školy. Buď seš jakože Ken Bay na Štěpánský, pokud máš rád tu pořádnou nálož, ale to je takovej víc asi pro Čechy klasický kebab. A nebo bych řekl jakože Gemis, nebo případně pak ještě ta šavarma na Žižkově. Tady shoutout domácí šavarma. To je fakt dobrá. To musím říct, že to je... Tam se mi líbí, jak tam máš víc ingrediencí. Že to je... Já souhlasím s tím, že jsou 2 jako to, no. Větve kebabový. Ten klasický, nechci říká franšízový, ale vlastně jo, podle mě. Všude ti dají tu stejnou zeleninu, stejný omáčky a pak máš nějaký lidi, co se snaží. Jak to bylo s kuřatama? To bylo jenom jedné, ne prostě. Tam asi nebyly nějaké školy. To nevím, jako všude si ty kuřata asi točili stejně, ale asi měli různě dobrý, no. Tak kdo máš tam jakože párky v rohlíku, taky se říká, že máš nejlepší na míráku. Souhlasíš? Jo. Tak no, co Batmana? Víš? No, tam je fakt dobré, no. A už ty, jak já si vzpomínám, když jsem byl jako malý a chodili jsme na párek v rohlíku v Chebu, tak stál 10 korun. Dnes jsou 40. Co 4krát zdražilo. Co bys dělal, kdyby stál u kolejí a jel tam vlak a prostě mířil na 3 lidi, co jsou tam připoutaný k těm kolejím. A jediný, co můžeš udělat, je přehodit směr, že by přijel jenom jednoho člověka. Obětoval bys jednoho pro záchranu více lidí. Co to je za lidi, co záleží? Co jsou ty 3 lidi, co ten jeden člověk? Prosím, to bych nevěděl? Nevinný lidi. Všichni 3 nevinní, všichni 4 jsou úplně naprosto stejně nevinný lidi. To mi blbý, že když to přehodíš, tak je to jenom tvoje chyba, víš co, a lidi by byli jako, přehodil tu výhybku, víš co, on za to může. Když prostě jdeš kolem a jsi jako, teď jsem neviděl, tak jsi obliga trošku, no. Blbý, jak uděláš něco, tak už je to tvoje věc najednou, což mi přijde blbý, no. Takže bys nechal umřít 3 lidi. Abych to neviděl, no. Koukal na telefonu. A kdyby ten jeden byl Joker? Jako ten jeden, nebo ten jeden z těch 3? Ten jeden. Ten jeden byl, počkej, Joker nebo Žolík? Oboje dvoje. Oboje dvoje. To jsou tam 2 lidi, ale teda. Bo Joker a Žolík je to stejný, no? Nevím, musíme skonsultovat s právníkem, ale řekl bych, že je to stejný pro naše potřeby. Tak Žolík není nějak fakt kladná postava, ne? Takže Normies by mi poděkovali. Normies nemají rádi Žolíka. Opravdu žijeme ve společnosti. Amen. Tak no. Batman, kdybys byl žena, byl bys těhotný a zjistil bys, že třeba v první měsíc, že tvoje děti má mít Downův syndrom, nechal bys se no? Batman je pro rozhodnutí každého člověka, ať si dělá, co chce. No a ty bys byl žena a byl těhotný. Kdybych byl Batmanka? Kdybys byl netopírka. To je jako to je těžká otázka. To je, no. Asi bych potratil, no. Co ty, Žolíku? Je to tak. Taky? To byl. Bych šel na potrat nehledě na to, jestli je to Downák nebo ne. Já bych šel na potrat nehledě na to, jestli je to dítě s Downovým syndromem nebo ne. Takže je to volba každýho. Každý by to měl zažít aspoň jednou. To je... Co ty? To asi taky ne, no. A pak si říkám, že to je blbý, protože jak se jako zlepšou ty testy a tak, že se na to dá přijít dřív. Podle mě většina žen se prostě rozhodne, že ne. To znamená, že už nebudou lidi s Downovým syndromem v nějakém bodě. Což mi přijde jako škoda docela, že jsou přijdou fajn. Tak třeba bude speciální klinika na to, že když chceš mít dítě s Downovým syndromem, si můžeš udělat, no. To jako právě ještě moderní medicína nevymyslela, že jako můžeš mít dítě bez Downova syndromu, ale co když chceš. No. Že by jim jako přidávali chromozomy těm dětem. Jo. Jsou přidaný, nebo mají navíc? Mají 21. chromozom mají jakože 3krát. To je hustý. Jak se stane? To je jakoby... Dá se předvídat, nebo ne? Já jsem chodil jakože na molekulární biologii, tam tě tyhle věci učí, tak
Nevím, to je jakože asi nějaká chyba, že se tam během té meiozy to špatně oddělí, ale nevím, možná kecám, ale prostě Že pan Down měl Downův syndrom, nebo? nevím, myslíš, jmenuje se to podle pana Downa? Takže jo. Myslíš, že byl Down bad? Co? Jak to, že je v pohodě, když dá Jiří Procházka v kleci koleno do hlavy, ale když to uděláme já na dětském hřišti, je to průser. No. To dobrý, no. Viděl jsi někdy? Co? Bral ses někdy? Jo. Na základce, S kým? nevím, s nějakýma jinýma týpkama, podobně starýma, podobně stavěnejma asi, nevím. Takže byly pěstě nebo byly jenom? Jo, to jo. Nice. Co ty netopíráku? Já budu každý den. Boj se zločinem? Jo. S temnem? Koho si naposled to přepral? Chvíli předtím, než jsi došel, tak jsem totálně dobil tamhle žolíka. Vypadá tak, Je to dobrý, že spolu i tak dokážete jako existovat. Byl bys smutný, kdyby Žolík najednou nebyl a ty bys neměl proti komu bojovat. Kdyby tvůj arci nepřítel umřel. Kdyby nebyl on, tak nejsem ani já. Co ty Žolíku? Co bys dělal, kdyby Batman najednou pověsil křídla na hřebík? By konečně byl Gotham v pohodě. Já jsem teď vymyslel novou zbraň. No, Trochu něco jako boomerang a shuriken do jednoho. tak to, Jak bys ji pojmenoval? co je to druhý? Boomerang a Shuriken. to je co? To mají ninjové taky ty hvězdy, co hází. Taky se to vrací? No, to, co jsem vymyslel já, tak jo. Jo. Je to do symbolu netopíra. To je dobrý. Bushigen? Já bych to pojmenoval asi bangerang třeba. To je dobrý, jo. Bangerang je dobrý, jo. Co je? Máš to tady u sebe? Ne. Škoda. Prototypy má všechny Alfred. Alfred. Jako máš zbraň ty Žolíku? Humor. Dobří. Komicky velkou bombu. S tím knotem, která jako... Jo. Nebo když ti podá ruku, tak dostaneš prostě Už elektrický šok. Jako žvejkačku, když ti dá, víš co. To je dobrý. Humor je nejlepší zbraň, podle mě. Humorem ozbrojíš každýho. Jak je tvůj neoblíbenější vtip? Jo. Co nevím. Se nemám úplně nejoblíbenější vtip. Kamarád má dobrý vtip o sporáku, že? Sporák je divný slovo, protože když máš sporák, tak ti do toho sporáku jde plyn a plyn stojí peníze. Takže tím, když máš tam zaplatit ten sporák, tak přicházíš o peníze, takže je to úplně opak spoření. Takže sporák a spoření, víš si, to nedává smysl vůbec. To je divný, ne? Se měl jmenovat spíš Nespořák. Tak no. Jak se jmenuje sporák, jakože? Sporák. Že spóruje. Co? Spory. Co to je? To je něco z biologie, ne? Spora. Jo, to dělají houby a tak. Mechy. To je taková hra po evoluci. Taky jsem, teď jsem na to myslel, na dobíráku. To je prostě spora. To máš buňku, viď, a jdeš jakoby dál a dál, bude civilizace. Jo. To je jako v normálním životě. Ne. To není to divný, jakože... Tam v životě není nespravedlnost. To je pravda, no. A není to divný, jakože buňka se dostala do takového bodu, že dokáže vytvořit hru samou o sobě, víš co? To je docela zvláštní, ne? To. To je zvláštní. Ty jsi studoval molekulární biologii. Je to tak. To prostě. Jaký to bylo? V pohodě, pak jsem zjistil, že práce v laboratoři není pro mě. Tak jsi šel ničit město. Jo. Nevinné město Gotham. Myšiškov je Gotham. Dost, kámo. Máte, do tohle domu jsou nejděsivější jako vstupní dveře, co jsem dověděl. Vypadá, že je někdo vzal jako z bytu.
Byl na nich velký otazník. Jo. On jsem měl chvíli, že? Tady ten hádankář. Dostáváš taky od něj každý měsíc sudoku. Křížovku, no. Nemám rád sudoku moc. To je taky v Simpsových je vtip, kdy Vočko luští sudoku a přijde za ním, nevím, Lenny nebo Karl a říká mu, hej, co děláš, to se luští jinak a on, aha, já jsem myslel, že sudoku je o tom, že dokresluješ těm číslům 5 eury. Taková humorná scénka ze života. No. Tak jako Žižkov je Gotham, no. Si myslím, že jo. To je to dost drsný. Vždycky, když jdu z Žižkova tím tunelem pak do Karlína, tak si připadám jako Hunger Games, když jeli do toho Kapitolu. Pedojního se tam. To už je tak blízko od sebe, je to úplně jiný. Myslíš si, že je rozdíl mezi bohatýma lidma na Vinohradech a bohatýma lidma na Karlíně? Že jsou jiný? Jo, myslím, že jo. Podle mě jsou to jako New Money a Old Money. Že na Vinohradech jsou Old Money a na Karlíně jsou jako New Money. Co si myslíš o tom? Myslím si, že opravdu i old money lidi už bydlejí mimo Prahu. V újezdech na Černým lese. Asi jo. V Čelákovicích. Ale Karlín, to jsou víc takový ty jako těch lidi. Je Karlín Silicon Valley České republiky? Je to tak. A ty něco víš o Čelákovicích, co? Moc ne. O Neratovicích něco, tam jsem bydlel. Ale- Tam by tě bylo třeba na Topíráku v Neratovicích. Krás. Tam je to drsný. Ale víš, co bylo v Čelákovicích? Ne. Tam se našly první to důkazy o upírech. Fakt? Na světě? Jo. Už jsem byl podívat. Nebo říkala mi to babička. Babička z Čelákovic. Paní Vejnová. Paní Vejnová? Jo. Ale píše se to V-E-N-O-A. Jo. Nevím. Počkej, jak se jmenoval křesním? Jak se jmenuješ křesným jménem? Lidi mi říkají Brunclík. Bruce. Co by to bylo v česky? Brunclík. Brunclík Vejn. Jsem já. Brunclík Vejn. Netopírák. Těší mě. Ahoj. Jo, dobře. Jaké je tvoje civilní jméno, Žulíku? Mám jméno civilní? To není známý. Bylo ne v tom? V tom filmu. Tomu jak říkali, ne? V tom filmu s Joaquinem Phoenixem. Jongleur. Jongleur. Mega. A ty jsi pracoval v laborkách, jo, teda? Měl jsem jakože nějaký praktika, to mi stačilo na to, abych byl, jako to nechci dělat. Chápu. Co děláš teď vůbec? Marketing. Takže bojuješ se zločinem. Ne, já ten zločin právě vytvářím. Ne, ty bojuješ se zločinem, že lidi nekupují věci. To je podle mě největší zločin. Že lidi nekupují věci a pak kapitalismus nemůže vzkvétat, prostě to nemůžeme dovolit lidi. Žijeme ve společnosti. To tak, no. Marketingu to je dobrý. To je super práce, ne? Kdo je podle tebe nejvtipnější český komik? Martin Černý. To je ten kámoš s tím Sporákem. No. Myslím, že je fakt nejvtipnější český komik. Proč? Ten je fakt dobrý. Myslím, by se ti líbil, Žolíku. Proč ne Štěpán Kozub? Ten je 4. Byl v O2 aréně. No, Dělal vtipy o cikánech. to je dobře. To je dobře, no. Bychom si měli dělat se menšin, podle mě. Myslím, že je důležitý pro dobrou společnost, co myslíš? Batman je pro rasismus určitě. To je dobře. Jako, není to rasismus, když je to pravda, že, jak se říká. Takže Myslíš, že, Štěpán jenom říkal pravdu. myslíš, že kdyby kdokoliv jiný dělal vtipy o menšinách, tak taky vyprodá tu arénu? Jo. Myslím si, že ano. Že to je ta cesta. Že jsou to vtipný vtipy, že jo? Proč ne? Jaký je tvůj nejoblíbenější rasistický vtip? Nebo pravda, teda jak říkáš. Nejlepší pravdivý vtip. Teď nějak žádný mě asi úplně nenapadá, no. Ale řekni něco fakt jako, že tě potom můžeme cancelnout. Jo. To asi nic nemám, no. Romové kradou. A jaká je tvoje nejméně oblíbená rasa? Takže ty rasy jsou teda bílý, jakože bílý, černý, žlutý, nebo jako etnikum, jakože Romové? Můžeš si vybrat jakoukoliv odpověď. Asi bílý, jako bez srandy, no. Fakt mám rád bílý lidi moc, no. Kdybych mohl, tak nejsem bílej. Tak bych nechtěl být bílej znova. A jaký bys byl? Ano. Třeba Japonci mi přijde svůj.
Japonci mají styl. Já nemám Bílí lidi jsou otravní, jako v dost. Přijde. Jako lidi na Karlíně třeba, bílí lidi na Karlíně jsou fakt otravní. Že sdílený koloběžky a tady ty věci, že jsou poké a jsou hrozně otravní. Ty bys chtěl být bílej nebo? Jako si nestěžuju, já bych chtěl být jakýkoliv. Co ty, Žulíku? Já nemám rád francouzský buldočky. To je moje nejméně oblíbená rasa. Jsou dost. A oni se ani nemůžou křížit sami od sebe, takže já říkám, jakože přestaňte křížit a problém se vyřeší sám. Fér. Šachmat. Oni nemůžou dechat, ne vůbec, jak mají ty splácejí rypáky. To tak. Jsem se narodíš a celý život seš jako... Až je jako... To je hrozný, co? Se psama jsme to dost, jakože... Tím jsme dost ublížili, no. Přesně proto si myslím, že by někdo chtěl to dítě... Přesně proto si myslím, že by někdo chtěl to dítě s Downovým syndromem. Yes, to je ono, no. Jo, úplně nějaký pár z Vinohrad by chtěli prostě, my nechceme zdravé dítě, my chceme se o někoho starat, chceme dítě s Downovým syndromem. Taková věčná otázka, ale kdybyste si mohli vybrat jedno jako mentální postižení. Jaký? Jenom jedno. Jako který byste měl? Já mám aspoň 4. No tak říkej. Takže ty máš, nebo který bys... že já reálně mám, takže kdybych si měl vybrat ten jedno, tak to je jako v pohodě. No který bys si nechal? Který bych si nechal? Tohle nevím. Je ADHD reálně mentální postižení? Těžko říct, no. Ne. To máš z Instagramu, ne jenom? Co? Máš z Instagramu a z TikToku, Tyhle ne, na základ se mi to diagnostikovali, když jsem chodil asi, nevím, do první třídy. Fakt, jo? Je to tak. Teď máš problém se soustředěním? Jak kdy, no, někdy jsi jako lokty, no. No, a to je normální, ne, podle mě. Nebo já nevím, tady nechci nějak. Nevím. Já nevím, já nevím, no. To asi nemám, takže. Můžu si já vybrat kde. Jo. Takže za prvý autismus, protože ti to dává super schopnosti, a za druhý schizofrenie, abych viděl pravdu. To je dobrý. To je ideální kombinace, podle mě, tak dobrý koktejl. A bojoval bys furt se zločinem, nebo bys dělal? Ale já bych bojoval úplně se vším upřímně. Dobrý. Autismus a schizofrenie je podle mě dobrý ten, no. Dobrý koktejl. Dobrý kombo. To je real shit, no. A co máš ještě teda? ADHD? Ne, já nevím, reálně, jako vím, že mám ten, jakože Aspergerův syndrom. Jo? To je v pohodě, ale jinak, že asi nemám nic dalšího. Dobrý. Pavku, jo. Říkám, občas bych chtěl mít Downův syndrom, no. Jo, Úplně v pohodě to lidi. vypadají šťastný. Dost, no. Jsem viděl týpka na IPáku, jako s Downovým syndromem, a měl plastovou stíhačku a byl úplně tak strašně jako šťastný. Já si říkám, jak v životě nebyl takhle šťastný, jako ten týpek, co měl. Když se koukal na tu stíhačku, a byl úplně jako yes. Kolik mu bylo? 25. A byl úplně nejvíc spokojený, prostě, to je dobrý, no. Co bys dělal, kdybys byl u kolejí a jel tam vlak a na těch kolejích by byly přivázaný 4 lidi a ty jediný, co můžeš udělat, je přehodit ty koleje, že by přejel jenom jednoho člověka. To stejně jsem, to nechal být. A co bys dělal, kdybys byl u kolejí a bylo tam 5 lidí a jel na ně vlak a jediný, co můžeš udělat, je to přehodit, že přejede jenom jednoho člověka. Tak 5 lidí už je dost, no. 5 lidí už je dost. Jako 4 ještě, Chápeš, že pak zbyde ten, tu přede nějakého týpka a pak ta jeho rodina na tebe bude, proč to udělal, ty jsi jako hej, co byste dělali vy na mém místě, víš co, chill. Zároveň, no, co bys dělal ty? Bych je zachránil všechny, ale já mám na to gadgety a všechno. Tak pravda, ty máš ty bangerang. Ten vlak bys přeříz. Přímo. Ved na 2 a zabil bys všechny. Ne, Kdyby dělal žolík, kdyby ti ukradl ten bangerang. Já bych nikoho nezabil nikdy. Ne. Když spácháš vraždu, tak počet z vrahů je furt stejný. No to je blbý, no, ale takže jako žolíka bys jako nesundal. Nikdy. Takže do vězení, dal bys do vězení, když víš, že justiční systém je skorumpovaný. Já dobíjem jenom lidi na sračky a dávám je do vězení, ale jinak nic. To je dobrý. To je dobrý, no. To je dobrý, no. Co bys dělal ty žolíku, kdybys měl tu stejnou, že máš ty koleje a 5 lidí a 1 člověk? Bych to nepřehodil.
Proč? Že 5 lidí je víc než 1. Jo, protože ty to máš z druhé strany vlastně. No. Dobro a zlo. Bojou kotem. Tak bych ještě šel dobít toho jednoho, no. Bylo vtipný. Bylo vtipný, jo. A proč nemůže něco udělat ten strojvedoucí? Co on jako dělá strojvedoucí? To je automaticky poháněný to vlak. A to od Tesly? To Asi elektrický elektrovlak od Tesly? Může to tam Musk? Elon Musk? Co si myslíte o Muskovi? Že nikdy nebude mít tolik peněz, jak já. To ano. Myslíte, že je na ketaminu? Myslím si, že ten je na hodně věcech. To ano. Je na raketaminu, když pořád chce dávat ty rakety do vesmíru. Myslíš, že by byl šťastný, kdyby byl na Marsu a všichni by ho poslouchali? Já nevím, podle mě možná chce spíš na Mars dostat ostatní lidi, aby byl tady jako sám. Kdybyste dostali jakože letenku na Mars, ale víš, že se nemůžeš vrátit, že můžeš být první jako kolonizátor. Jel bys tam nebo ne? Můžu si vybrat v kolika, jakože za jak dlouho bych tam letěl. Ne. Teď bych chtěl, hele, máme tady letenku, Elon Musk si tě vybral jako nejvhodnějšího kandidáta, abys vytvořil novou civilizaci na Marsu. A jakože novou civilizaci bych tam vytvořil, takže bych dostal i nějakou jakože bědí na tomu. Já tu, co umí vařit a nosit ti pivo. Fú, no tak nahned, Aha, jasně. fair. Co ty? Ne, Máš rád Zemi? je to tak. Myslíš, že je někde jako jiná země ještě? Určitě. Vlastně mi nedával smysl, aby jsme byli jediný. Mně si přišlo divný trošku. To je hrozně velký, víš co? Celý vesmír. Až by my jenom my jsme byli ty, co jsou živí. Batman věří na mimozemšťany. Prosím? Že Batman věří na mimozemšťany. Myslíš, že je nějaký vesmírný Batman, co bojuje jako s kosmickým měřítku? Myslím si, že já jsem jediný. Myslíš, že ne, no. Myslíš, že jsi úspěšný jenom kvůli tomu, že jsi tak bohatý? Myslím si, že jsem tak úspěšný, protože mě hodili do studny nebo tak něco. To pomáhá. To se mi pomáhá. No. A ty jsi bohatý, Žulíku, nebo ne? Jsem Ty jsi spál, ne? Ty peníze, tu hromadu peněz. Vzpomínáš na to? tak. Já neuznávám peníze, Blázen. Šílenec. jsem jako ten Urza. Takhle. Loco. El Jokero. Burrito Loco je pro mě jenom burrito. Jako Burrito Loco není nějak extra loco, tak asi. Ale za mě je dost dobrý fast food. Podle mě tam pracují Loco lidi. Trošku, no. A v každém fast foodu, že jo, podle mě. Ale za mě je to fakt dobrý jídlo. Ještě když tam jdeš o půlnoci, tak to je úplně jasný, že tam bude nějaký to. To pravda. Jak máš jako tier list fast foodu? Přemýšlím, jaký mám nejradši. Bych řekl prostě kebab. Je to fast food? A zase, jak jsme se bavili, že tam jsou ty dvě školy. No jinak jako oblíbený fast food, nevím, snídaně v Mekáči, to je fajn. Co si myslíš o Burger Kingu? No v pohodě, většinou si tam dávám ty plant-based věci. To je můj point. Jako plant-based nejlepší, nebo veganský, co se týče fast food, tak Burger King fakt vede. Můžu zahrát něco? Jsi vzal ten můj titul. Že bych zněl to vždycky, když přijdeš na to, no. Nebylo tak děsivý, já ne, Batman. No, to trošku děsivý, než vezmu, co máš teď. No. Když děláš tu komedii, přijdou ti vtipní kopance do koulí. Mega kámo. To byl taky díl Simpsonu, kdy byl ve Springfieldu filmový festival a vyhrál to kopanec do koulí. Já to nevyhrál právě. Ne, to ne. No, jak vyhrál, to vyhrál Barney. Barney s tím, jo, s tím Artovým snímkem, no, ale kopanec do koulí je dobrý, no. Jo, je to vtipný, no.
Když to nejde tobě, no, to mě rozbolí. Je takovej ten, nevím, nějaký článek jsem viděl, že se nějak dá objektivně měřit bolest a prej kopanec do koulí je bolestivější než porod. Ale podle mě to psal týpek, takže... Největší bolest je, když ti odmítne holka s barevnýma vlasama. Rozhodně. Co jsi stalo? Ty jsi tak šílený, že pro tebe holky s barevnýma vlasama jsou jenom holky. Nice. To tak. Myslíte, že tvoje holka nemá barevný vlasy, že má bezbarvý vlasy? Průhledný. Nemá je nabarvený. Nemá nebarvený. Tak. Ty vole, teďka tohle backfirelo a tenhle vtip budu muset celý vystřihnout. Ty vole. Který? Ne, ten ne. Ne, nic, pardon. Nic se neděje. Jsme zpátky. Vystřihneš to stejně, jako si to vystřihnul v tom minulém díle. Ty vole, s tím matem. Jo. Ty vole, no ne, já jsem jakože sestříhal epizodu, jenomže Jo. pak jsem ji na YouTube nahrál jako nesestříhanou. Já jsem si říkal, že tam mluvíte, jestli to je jako metahumor, nebo jestli to je jenom humor. To byl omyl jenom. Je metahumor jakože od Zuckerberga? Jakože on to sponzoruje? Doufám, že ne. Kráno. Bylo blbý. Burrito Loco. Co tvůj tier list fast foodu? Co máš nejblíbenější? Tam, kde servírují spravedlnost. To určitě. Ale asi McDonald's. To je volba, no. Big Tasty za mě je fakt dobrý. Big Tasty je za mě až moc dobrý. To by nemělo být něco také dobrý. Tasty je tak dobrý, že cokoliv si dáš potom je prostě bláto. To je fakt až moc dobrý, no. Ty nemáš rád bláto? Jsem měl, když jsem byl malý, no, ale... Vy taky máte takovou tu vzpomínku, kdy jste si uvědomili, že jste, jakože... Že najednou ti to cvakne v hlavě. Já si vzpomínám, že jak jsi zmínil to bláto, tak vím, že jsem dostal u babičky a že tam někde bylo bláto. Já jsem měl na kole z takového malého kopce a najednou mi došlo, že já jsem tady a nejsem někde v Africe, víš co. Takovej ten, takže si cvakne jako sebe uvědomí. Máš to taky, nebo ne? Jo? Ano. Můžeš to popsat divákům? Teď mluvím já. Proč? No, nevím. Ale jako mluví se mi o tom trochu těžce, upřímně. Ale prostě jsem byl s rodičema v kině a potom jsem vyšli jsme ven a přepadl nás zloděj. A zastřelil oba mý rodiče. A to jsem se asi uvědomil, že jsem teď tady a ne někde jinde. Jsem si pak chvíli myslel, že nekecáš. Dobrý, no. Bohně dobrý. Co ty, Žolíku, máš nějaký tady ten moment? Nebo... Ne, Jako jsi to neuvědomil furt. Ne, já myslím, že jsi to ještě neuvědomil, no. Mně přijde vtipný, že máš, když se jako vyvíjí dítě, tak v nějakém momentu máš takový to, že vidí svoji mámu a když ji pak nevidí, tak si myslel, že zmizí. Nějak se to jmenuje tady ten jako koncept. Jo. Tam by přišlo hrozně divný, kdyby týpek jako vyrostl bez toho. Chápeš? Že by to byl nějaký jako manažér. A pak by byl jako, dobrý, tak tady jenom podepíšem smlouvu a oni by začali na nějaký jiný místo. Jsem byl jako, kde jste, víš co? To by bylo docela vtipný, ne? Nemyslíte? To ano. Burrito Loco. To mají taky dobrou tu, jakože veganskou věc. Můžeš dát speedy burrito s fazolema, bez masa. A ty jsi vegan? Snažím se nejíst maso, ale moc mi to nejde. No. Dneska jsem měl Indii, takže konec celou Indii, když jsem jídla jsem kde. Nebo to bylo uvařený v Praze, nebo přirozený jsem kde. Já naposledy, co jsem měl Indii, tak jsem se posral v kině. Nebo jako to byl prostě jako jeden šart, tak jsem byl jako v pohodě, to bude a najednou cítíš pod sebou to teplo, no. Jak se zahrál pak? Ted pak si nabarvil a začal si dělat na plechu. Jo, a naštěstí to bylo jakože na promítání filmu, kde nebylo tolik lidí. Co to bylo za film? To je Morbius. Znám. Znáš? Nejlepší film. Už je. Jo, to je film všech filmů. Fakt, jo. Pošli mi do To je nejvíc film, co jsem kdy viděl, upřímně. Morbius. To by. Jak máš filmy, tak tohle je taky film, tak bych to popsal. To je dobrá. Se podívej. Jo, no. Tam je- Kouknu na to potom? Jo, klíďo. Tam je takový týpek, jmenuje se Morbius. No.
Tak, no, v jedné scéně řekne, že je čas jít morbovat. On byl právě, myslím, upír, tak to by se ti líbilo. To by. Upíři jsou dobrý, no. Morbius. Dobrý, no. Nějak Pointy nebylo špatně to nikdy. No. Ale po lososu jsem se mnou fakt brutálně zeblel. To bylo nepříjemný. Jsem fakt blel celou noc. Fuj. Já právě slýchám dost často od lidí, že se poserou po KFCčku, ale mně se to nikdy nestalo. Jsem nebyl hrozně dlouho v KFCčku. Co ty? Taky se mi to nikdy nestalo osobně. Vaříš doma? No. Jo, občas jo. Co třeba? Ty vole, co jsem vařil naposledy, curry. Asi. To jsi nepoučil, veď? To bylo v pohodě. Co děláš na schvál? Bojíš se tohohle? Celkem jo. Nedělá ti to zlé náhodou? No, ještě jednu bys, to je jenom na půl. Kdybys měl ještě jedno, tak jsem fakt zloušil. Okay. A česnek taky nemám rád. A už se stmívá, už přichází můj čas. Já jsem bluzovej. Ty máš napsáno na ruce more? Jo. Jako víc, anebo jako... To se mění podle roční denní doby. Hej, ale tohle bys taky neměl mít, jako upřímně. Ne, to je právě Jo, obrácený jo. kříž. To je obráceně, to nedobrý, to mě Jo. posiluje právě naopak. Ale nesmíš zvedat tu ruku moc vysoko. To už jsem se napojil, mám dvojitý dokonce to. Proto to dělám, že abych... Každému se to stalo, ne, někde. Tohle nikdo by neměl moc vysoko zvedat ruku, upřímně. Se dá, no. Co si myslíte o prezidentovi? Podle mě máme špatného, podle mě by to měl být Filip Turek. Souhlas. Pro mě to by měl být Žolík. Podle mě Arkham má jenom Majora, jestli se nemýlím. Jak se jmenuje? Gordon byl ten, veď, komisař. Detektiv Gordon. Detektiv Gordon. S tím se znám, to je kábr. A ještě ten Two-Face, dvouobličeják. Harvey Dent. Možná. Jsme měli jednou to ve třídě, a tohle je reálný příběh. Jsme měli kámoše, který mu se říkalo Two-Face, a vždycky, když jsme měli nějaké rozhodnutí a nevěděli jsme, co rozhodnout, tak jsme mu vždycky zavolali a on hodil mincí a rozhodnul za nás. To je dobrý. Co se rozhodovali třeba? To právě úplně všechno. Nevím, bylo to na střední, takže asi třeba jestli si zahrát Fortnite nebo něco jiného, nevím. Fakt nevím. Hraješ Fortnite? Ne, už ne. Jsem dneska s kámošem, jsem koukal, jak hraje Fortnite, to bylo dobrý. Hmm. Dostal tu Kenny Token, můžeš se oživit. Protože nějaký South Park drop, tak tam byl Kenny Token, byl celý. Krása. Dobrý, jo. Jsem to nehrál ani jednou. Co ty, Žulíku? Ne, nehraju. Vůbec nic? Já hraju Magicy. Tady už je. Je to tak. Dobrý. Koho máš nejdřív kartičku? Nevím, reálně, já už jsem to všechno prodal. Se hra blbě docela, no. To hru někde v zastavárně. Že v zastavárně by ti vzali, že ty? Asi jo, ale ne za tolik peněz. Je tak. My jsme hráli na základce Yu-Gi-Oh! Což byl jaký Magic Europový. Ale my jsme nevěděli, jak to funguje, jsme dodávali kámenušky papíra a kdo vyhrál, tak dostal tu kartu. Dobrý. No nice, no. Jsou v Magicách žolíci? Ne, Škoda. Měli by být? ne. Mě jednou nabídli 10 korun za to, když kopnu do štěněte. A bylo to jako nejlíp vydělaný litr, co jsem kdy dostal. Takže za každý kopnutí 10 korun? Je to tak. To musel dostat pořád to štěně, no. Co to bylo za rasu? Buldoček? Jo. Ten. Jsem říct africký. Ten už jako stejně je dost, takže to už nejde jako toho, jedině můžeš opravit. Možná, když někdo dupneš ze zhora, tak mu Jo. vystříte na rypák. Máš auto? Ne, nemám to. A jaký bys chtěl mít auto? Volvo. Já znám jedno lepší třeba. Jaký? Batmobile? Moje osobní. Netopíří vůz? Něco takového. Jaký to má motor? Neřeknu. Kde tankuješ? Alfred, veď ti tankuje. To tam uklízí, veď Alfred. Vaří ti Alfred? Ale ještě mám jednoho kábra, Robina.
Kde? Cože? Kde je teď Robin? To nevím, jako posledně, co jsem ho viděl na fotce, tak byl takový plešatý. Já byl v Outučkově, nebo no. Já myslím, že No. Těžký veď, bojoval se zločinem celý život. Myslíš? To no. Ty máš ne tu Harley, jak se jmenuje? Svojí přítelkyni Harley Quinn, nebo jak se jmenuje se? Harlína Queenová. Harley Quinnová, no. Hanka Quinnová. Je to složitý. Hanka Královna. Je to složitý? Je to tak. Chceš o tom mluvit, nebo? Ne. Ne. Znáš, to jsou ty crazyny, goofiny, altiny. A to už jsou i pro tebe, jakože už i ona je pro tebe. už i Joker se přestal smát. O čem máš ty zvy? O čem máš ty zvy? Ano, Ignor. zobrazeno. Slyšeno. Slyšeno. Na vlastní oči. Co dobrý, no. Co jsme mluvili dneska, Batmane? Já nic. Ty ne, fakt, jo. To není zdravý, ne? Do boje zvlá všechno, jde do boje se zločinem. Tak Alfred ne, že udělá večeři, pak. Že udělá těstoviny Alfredo. Co to je vůbec? Co? Těstoviny Alfredo. To se jmenuje podle toho týka, co to vymyslel, jsou s kuřetem. To bylo Alfredo. Bylo to jako Alfredo nebo Alfredo? Nebo to kuře bylo Alfred. Co jsme Co ty jsi měl k obědu? Víš, z čeho já mám ty jizvy? Já když mi bylo že 18, tak jsem dostal takovou brigádu, ne? Že mám prostě hlídat v klubu, dělat tam jako kontrolovat vstupný a tak. Najednou tam přišel týpek, který jakože nechtěl platit, já mu říkám, hej kámo, tak prostě zaplať ten vstup, ne? A on mi prostě normálně dal dělo, vypnul mě, já tam ležím, vůbec nevím proč, ty vole. Tak se proberu a ten šéf mě ještě vyhodil z té práce a další den, vole, ten týpek dostal tu práci za mě. To je drsný, no. To je mega drsný, no. To je nejhorší, co se stalo. To no. Doufám, že toho zmrda najdeš. Vyhodíš. Co bys dělal, kdybys byl jako, šel do kopce s kamenem? A vždycky bys byl jako nahoře, tak ten kámen by šel dolů. A to bys musel dělat furt. Co bys dělal? Nevím. Takhle cítím každý den, takže jsem jakože si to užívám pořád dokola. Jsi šťastný? Je to tak. Jo. Ty se směješ jenom, protože jinak bys musel křičet. Je to tak. Piješ, abys zapomněl? Ne, nepiju. Fakt ne? Jako fakt má, jakože já piju málo, já nevím. Jakože... To je dobrý. Ty Batmane, piješ? Whisky. Vypadá, že piješ whisky. S Alfredem. Děkuju. A vyprávíš mu o svém dni a nikdy se to nezeptal, jak se má Alfred. Ani jednou v životě. Ani jednou. Je to tak. Pro ně je happy hour jenom ale. Šílený Max jenom. Max. To je můj osobní vtip, co jsem vymyslel mimochodem. Dobrý. Šílený Max je jen Max. To je dobrý, jo. Oni se mi smějou, protože si myslí, že jsem jiný. Ale já se směju jim, protože jsou všichni stejný. Jo. To je dobrý, jo. Či tohle mám zahrát, jo. Znáš to? Ne. Patmat. Znáš tady Tali? Myslíte si, že to Kajínek udělal? Co udělal? Co bys udělal s Kajínkem? Já osobně asi nic, já nevím. Já nejsem politicky znalý člověk. Já vím jenom, co se děje v Gothamu a v Arkhamu a tak. A kde je teď největší ten? Jako v Gothemu, záporák. Tamhle ten šmejt. To je parchant. A ještě hádankář. Tady je. Máš nějakou hádanku? Kterou ti dal hádanku naposled?
Přemýšlím. Jakoby je to hádanka, která mě provází už celý život upřímně. Ale spočívá to v tom, že to má být jakože vtip. Jo, a byl i na vtipy.cz a tak. A je to na jakém prkenku si policisté krají maso. Na policejním prkénku. Záchodovém. Jo, přesně tak. Odpověď je na záchodovém, ale jako já nechápu, v čem spočívá ta punchline, jakože jenom v tom, že jsou dementi prostě. Jo, jsou úplně vypatlaný. Vůbec, jo. To nás chrání, víš co? Úplně debilní jsou. Jsem jako v hasiči, což je horší podle mě. Ale lékaři prostě, jsou nejhorší. A nejhorší jsou taxikáři. Bych udělal YouTube kanál, jakože o taxikářích, jak se je snažíš jako napravit. To bylo dobrý, ne? Taxikáři jsou nejčí zloději a ještě stávkujou. No. Myslíš si, že Janek Rubeš je Batman Prahy? Myslím, že je Joker spíš. Bych udělal normálně vtip udělal bych film o taxikářovi, který si prostě v 90kách vybuduje to poctivý řemeslo. Pak přijde Janek Rubeš a on kvůli němu prostě skončí na ulici. Z pohledu taxikáře je asi Janek Rubeš. Mě taky teď napadl jeden film, že bych udělal film o taxikáři, který je prostě hrozně osamělej a potom ho napadne. Tak bych to placenul do 90. a že prostě potom se rozhodne udělat atentát a třeba on zabije nějaký ty reálně zlý lidi nebo tak, že mu nevyjde ten atentát a tak. To je dobrý, jo. Jak by se to jmenovalo? Taxikář bych to pojmenoval. Nebo mu jako novej, tak jako, že by řídil Uber, víš co? A byl by prostě jenom, že furt jenom řídí, protože nemá žádný osobní život, protože furt musí pracovat prostě. A to byl celý ten film. V nejnovějším Dexterovi se z Dextera stal Uber driver. Přísám. Dobrý. Taxi, to je dobrý film, udělal jich aspoň 4. To by mělo, no. Měl by udělat rychle a zběsile něco společně. Rychle a zběsile taxi. Rychle taxi, zběsile taxi. Rychle a zběsile je pro mě jenom rychle. To je super, no. Jak je vlastně, nevím jak to je, když jsi stand-up komik, jako vyděláš si tím něco, nebo je vůbec v Čechách nějaký čistě profesionální stand-up komik? Tigran, no. Tigran, ten určitě, ten jezdí jako svůj tour, to má. Pak mám nějaký pár ještě lidí, no, ale spíš to bude jako přivýdělek, no. Nebo jakoby příjemy, že furt musíš někam jezdit, víš co, to je fakt, že já jsem měl třeba pár měsíců, kdy jsem se tím živil a seš furt jenom někde v hotelu a někde na cestě nějaký backstage, a prostě říkal, to fakt nechci dělat, no. Fakt. To je jako strašně náročný život, no. Tak jsem začal dělat realitního makléře, no. To lepší, no. Jsi taky fotele někde a furt mluvíš s lidma a tak. No jo. Mám už spát v těch bytech, víš co, to je dobrý. Co hodí. Co hodí, no. Jak bys řešil bytovou krizi? Vzal bys byty zločincům a dal je nevinným lidem. Jako podle mě není tak těžký ubytovat všechny. Tady na světě víc domů než bezdomovců. Určitě je víc místa než bezdomovců. Tak jsem myslel, že vešlo třeba 8, že jo? Tady ty místnosti. Ale tak to se dá zařídit, podle mě. Tak půjdeme potom, ale že pro ně máme místo. To je to dobrý, já. Chceš prosím pojít? Něco bys dělal, když bys jel v autě a jel bys fakt už dlouho, že třeba 3 hodiny, už by byl západ slunce a tak byl bys jako skoro až v lese, ale prostě bys jel furt dál. A potom bys viděl koleje, přes který jede vlak a míří přímou čarou na 6 lidí. A jediné, co ty můžeš udělat, je buď nic, anebo přepnout tu výhybku, aby přejel ten vlak jenom jednoho člověka. Ty by musel být z auta ještě navíc, jo? To ještě budu, to už bych udělal, 6 už je. 6 už bych udělal, no. Jak se, jakože s tou výhybkou, já nevím, jak to funguje.
Prostě zatáhneš za páčku. A jak vím, jakoby, že jsem to udělal správně? Jak já vím, kam ten vlak jede? Chápeš? Já nejsem nádražák. Já mám ještě jednu otázku. Promiň. Že co bys dělal, když bys právě byl u kolejí takhle No. a ležel tam jenom jeden člověk na těch kolejích a ty je můžeš přepnout a tam neleží žádný člověk, ale ten vlak by jel někam úplně, kam prostě by nechtěl a všichni ty pasažéři by tím pádem nedojeli tam, kam mají. Hodně lidí by se nedostalo domů a tak. Do práce. A jdu do práce nebo z práce. Každý někam jinam. A co je jako za denní dobu? Kolik je hodin? Protože když nemůžeš do práce, pro mě těm lidem spíš uděláš radost, že jsou to musím do práce. Tak je 6 večer. To je dobrý. Asi bych to ale udělal, no. Obětoval bys jednoho člověka pro pohodu tisíci jiných. A neobětu, ne, zachráním naopak. Že buď přejdu toho člověka, nebo nedojedou domů. ne, tak se tam jak dostanou, ne, tak to nepovím. Zavolaj. Někomu, ať je vyzvedne, víš co. To je v pohodě. Ale co bys dělal ty, kdybys jakoby jel a měl to auto a věděl si, že jediný způsob, že tam je třeba 10 lidí a jediný způsob, jak ten vlak zastavit, je, že ty necháš, že ty sám budeš na těch kolejích. Já se mám hodně rád. Ty bys to neudělal? Asi ne. Ty? Taky nevím, co jsem myslel. Ne, prank. Já jsem Batman, abych se obětoval. A pak ale pak bys zachránil bys jenom 10 lidí, ale víš, že kdyby se žil ještě 30 let, tak zachránit třeba 1 000 000 lidí. Obětoval bych sám sebe. Už jsem to jednou, se mi stala taková situace, že myslím, že raketu, že jsem s ním musel odletět někam do moře nebo tak něco. Dobrý. Ale přežil jsem. Jako by umřel, ale přežil jsem. Klasický Batman. Dobrý, jo. A byla to komicky velká raketa. Špičata. Jo. Komicky velká raketa. Si představ, že jdeš do McDonaldu, se tam díváš na to menu a tak, to si objednáš. A najednou je tam vlak a najednou je tam vlak a ty si musíš vybrat, buď ten vlak přijede 5 lidí, ale dostaneš McTasty, anebo přijede jednoho člověka, ale dostaneš jenom ale dostaneš jenom hranolky. Tasty, bohužel, no. Ne. Se nedá dělat, no. A si to pochopíte rodiny. Abych si byl v pohodě. Kdyby to mnou přišel ty oba, sorry, celá tvoje rodina, ale dostal jsem tak já byl jako... Dalo se nic dělat, no kámo, beru to. Fair. A co bys udělal, kdybys měl hotel, kde může bydlet, který může ubytovat nekonečno lidí, ale už tam je nekonečno lidí a přišel by jeden člověk, že chce taky ubytovat. Blbý, no. Řekl, počkat. Už máme plno. Je nekonečno plus 1 je taky nekonečno. Třetina nekonečná, jak je nekonečná. To tak. To blbý, ne? Matematika. Já bych přehodil výhybku osobně. Tak to je blbý, no. To je dobrý. Co bys udělal za 500 korun? Přehodil bych výhybku. Přehodil bych výhybku, ale rozumím. Špatná odpověď mimochodem. Jaká je správná odpověď? Všechno na červenou bych tam dal. Yes. A to je až, když bych je teda dostal. A to vyhraješ kolik litr, ne? Ještě bys znova? Kdybys vyhrál to, že bys ještě jednou načal. Jo, od milionu tě mega málo jako výher ti stačí k tomu, abys měl milion. No. Asi 8. Já jsem teď viděl jednoho génia, který říkal, že že co je větší šance, že ti padne červená, anebo že to mejdneš jako youtuber, nebo že budeš celebrita, nebo tak. To je mega menší šance. True, no. Ano. Bylo dobrý, jako vybral, to byl nějaký týpek, ne, co vybral všechny prachy a šel prostě do kasína, byl jako, buď se zabil, nebo, ne. Jako jich určitě pár bylo. No. Co jaké můžeš říct? Nějakou půjčku třeba na, já nevím, kolik ti dají, třeba milion ti půjčí, mít úplně dobrý rok a pak se prostě střelit do hlavy, víš co? Metoda. Že možná za ten rok zažiješ víc, než když budeš se tady ploužit do 70, víš co? Chápu to úplně. No prostě to chápu. To je úplně legitimní.
Co je lepší, mít jako dobrý rok, anebo 40 let chodit do práce, víš co? Si vybereš, jestli se podíváš do Asie nebo do eutanázie. Co zákon. Lidi říkají, že kapitalismus skončil, prej. Že už nebude kapitalismus, ale technofeudalismus. Nevím, Co si myslíš o tom? asi abych si vybral dobrýho toho, komu budu sloužit. Dobře. Nebo můžu být právě nějaký ten krypto, Baron. no, Dobrý. jsi ankap, Prosím? jsi ankap, Co to je? anarchokapitalista. Asi ne úplně. Co? Asi ne úplně. Dobře, dobře, Já jsem... Platím daně. dojedaná. No, ale dávám jí peníze každý rok. Co seš ty, jako přesvědčením politickým? Koho jsi volal?